Přesto, že spousta kouzelníků si příběh tří bratří nevykládala jako možnou skutečnost, našlo se mnoho takových, kteří po předmětech z této pohádky začali pátrat. Ti, co v relikvie smrti věří, nosí tohle znamení stále při sobě a tak se stalo jednou z nejznámějších věcí z Harryho Pottera. Není se ale čemu divit, moc těchto tří předmětů je lákavá a jejich historie je opředena mnoha tajemstvími. Málo co se o nich v knihách a pamětích lidí dochovalo, snad až drobnou výjimkou Bezové hůlky. My se ale dnes pokusíme dedukcí a dohady dobrat k tomu, jak mohly tyto předměty vzniknout a doufám, že se v dnešní Potterově hodince opět dozvíte něco, co jste předtím minuli nebo přeslechli. Příběh tří bratří, který jsem v úvodu zmínil, nám říká, že tyto tři mocné předměty byly vytvořeny samotnou smrtí. Logicky. Podle toho se taky nazývají relikvie smrti. Já sám, stejně jako Xenophilus Láskorád, se domnívám, že jejich stvořiteli byli ale bratři Peverellové, Cadmus, Antioch a Ignotus. Antioch měl podle legend stvořit Bezovou hůlku, Cadmus kámen vzkříšení a Ignotus plášť. Jak se jim ale podařilo tak mocné předměty stvořit? Hůlky obecně bývají z mnoha různých druhů dřeva a řekl bych, že tento materiál nebude hrát tu nejvýznamnější roli, přestože dal hůlce jméno. Dle mého jde spíše o to, o čem se v příběhu nemluví, o jádro Bezové hůlky. Jak se Harry doslechl od Ollivandera, běžně se do jader hůlek používá blána z dračího srdce, ocasní pero ptáka Fénixe nebo žíně jednorožce. To ovšem není jediná varianta. Jednak existuje mnoho jiných výrobců hůlek, kteří mohou do hůlek používat úplně jiné magické substance, ale především se Harry sám setkal s hůlkou s neobvyklým jádrem. Konkrétně při turnaji tří kouzelnických škol. Mademoiselle de la Courová, můžeme začít od vás, prosím, řekl pan Ollivander, stál teď na volném prostranství uprostřed místnosti. Flair de la Courová k němu důstojně přistoupila a podala mu svou hůlku. Ocenil ji beze slov. Potom dlouhými prsty hůlkou zatočil, jako kdyby to byla taktovka, a z jejího konce vytryskly růžové a zlaté jiskry. Přidržel si hůlku před očima a chvíli ji bedlivě zkoumal. Ano, řekl klidně, 9,5 palce, tuhá z růžového dřeva a uvnitř je, můj ty bože, vlas z hlavy víly, přisvědčila Flair, patřil jedné z mých babišek. Je tedy možné, že se Antiochovi mohlo podařit získat kus nějakého extrémně nebezpečného či mocného tvora, který pak při výrobě hůlky použil. Je taky možné, že využil kombinace různých fantastických zvířat. Je zřejmé, že hůlka sebou nosí jisté v uvozovkách prokletí. Většina jejich majitelů vždy nakonec nebyla schopná hůlku používat v pokoji, nezabíjet s ní nebo alespoň nebojovat. Nebo jde snad jen o ten pocit neporazitelnosti, když držíte nejlepší hůlku na světě? Kdo ví? První takový majitel byl až Albus Brumbál, který získal při souboji s Gellertem Grindelwaldem v roce 1945, ten ji sebral výrobci hůlek Gregorovičovi a další historie hůlky je od jistých středověkých událostí téměř neznámá. Určitě jste slyšeli, jak Nikodém Neblahý zavraždil Emericha Zlého, aby se jí zmocnil. O tom, jak Godelot zemřel ve sklepě vlastního domu poté, co mu ji sebral jeho syn Harry Ward. O strašlivém Loxiasovi, který si hůlku přivlastnil, když zabil Barnabáše Deverila. Krvavá stopa Bezové hůlky se táhne celými dějinami čar a kouzel. Kdo ví, v jaké skrýši dnes leží Bezová hůlka schovaná? Její stopa se ztrácí se jmény Arcus a Livius. Jak lze zjistit, který z nich ve skutečnosti Loxia se porazil a hůlku si odnesl? A kdo dnes zjistí, který další kouzelník zase porazil je? O tom bohužel dějiny mlčí. A co ten kámen, který stvořil Cadmus? Je to naprosto jedinečný předmět a je záhadou, jak je možné, že se o něm po celou tu dobu na rozdíl od Bezové hůlky nemluvilo. Jednu teorii ovšem mám. Jak je to uvedeno v příběhu tří bratří, Cadmus pomocí kamene nechal vstát z mrtvých svou lásku. Podle příběhu je taky jasné, že s ní žil nějakou dobu, než podlehl žalu a spáchal sebevraždu.
Jeho dívka totiž nebyla skutečně naživu. A podle toho, co se Harry dozví v lese, jeho snoubenku ani nikdo neviděl. Byla jen součástí jeho a zřejmě i to ho dohnalo až k tomu, že se odevzdal smrti. Ale za tu dobu, co se svou dívkou žil, mohl kámen vzkříšení vsadit do prstenu a vytvořit tedy relikvii tu podobu, s jakou se s ní Brumbál setkal v Gontově chatrči. Je tak možné, že po jeho smrti si prsten ponechal některý jeho příbuzný a tak se po generace dědil, až skončil u Royvola Gonta, který stejně jako jeho předkové vůbec netušili, že má takovou moc. To, jak takový předmět vytvořit, je naprosto zahaleno tajemstvím. Jedná se o úplně odlišný druh magie, než se kterými se běžně setkáte, a ani priori inkantátem či duchové přesně nestělesňují to, co dokáže tento kámen. Nikde ani není zmíněn jeho materiál, či to, že by byl nějakým způsobem unikátní, krom teda snad svého tvaru. A navenek žádné speciální schopnosti nevykazuje. Možná jen nějakou kombinací myslánky a jiných kouzel, ale to, jak opravdu funguje, to se samozřejmě nikdy nedozvíme. Zavřel oči a třikrát kámen převrátil v ruce. Poznal, že se to stalo, protože kolem sebe slyšel tiché šustění, jež svědčilo o tom, že v hlinité, větvičkami poseté půdě, lemující vnější okraj lesa, přešlapuje několik křehkých lidských těl. Otevřel oči a rozhlédl se. Okamžitě mu bylo jasné, že to nejsou duchové, ale ani skuteční lidé z masa a kostí. Ze všeho nejvíc se podobali Redlimu, který před tak dávnou dobou unikl ze svého deníku. A ten byl téměř zhmotněnou vzpomínkou. Vykročili k němu, méně skuteční než opravdoví živí lidé, ale mnohem skutečnější než duchové. Zůstanete se mnou? Až do samého konce, ubezpečil ho James. A oni vás neuvidí? Ujišťoval se Harry. Jsme součástí tebe, odpověděl Sirius. Pro všechny ostatní jsme neviditelní. A plášť? O něm se toho příliš mnoho taky neví. Rozhodně ale můžeme říct, že je unikátní a od ostatních neviditelných plášťů se významně liší. Jiné podobné předměty jsou sice také vzácné, ne ale výjimečné a především se časem opotřebují. Pokud jde o plášť z kůže polovida, může se časem potrhat a pokud jde o pouhý cestovní plášť očarovaný zastíracím kouzlem, tak to časem vyprchá. A pochopitelně se taky trhá. To plášť Ignotuse Peverella vydržel celá staletí bez úhony. Na plášť neúčinkují ani přivolávací kouzla a jeho materiál je naprosto neobvyklý. Zbýval už jenom jeden balíček. Harry ho zvedl a potěžkal. Byl lehký jako pírko a on ho rozbalil. Z balíčku vyklouzla jakási pohyblivá, stříbřitě šedá látka, sjela na podlahu a tam se složila v třpitivých záhybech. Ron zalapal po dechu. Tak o tomhle jsem už slyšel, řekl tlumeně a opustil krabici fazolek tisíckrát jinak, kterou dostal od Hermiony. Jestli je to to, co si myslím, pak je to opravdu vzácné. A taky doopravdy cenné. A co to je? Harry zvedl z podlahy lesklou stříbřitou látku. Už na dotek byla zvláštní, jako kdyby ji utkali z vody. Je to neviditelný plášť, řekl Ron a v jeho tváři se strach mísl s úctou. Jsem si tím jist, vyzkoušej si ho. Jak byl skutečně utkán, to se nikdy nedozvíme. Látka stejně jako jádro hůlky může být z něčeho, co jen tak běžně kouzelníci neobjevují a může tak jít o nějakou buď vzácnou tkaninu, či o něco naprosto výjimečného. Harry se stal tím, kdo dokázal každý tento předmět využít tak, jak jejich moc mohla nejvíce pomoci ostatním a nejen jemu. Po hůlce netoužil, ponechal ji v hrobě Albuse Brumbála a sám si raději ponechal tu s Fenixovým perem. Kámen využil, aby se dokázal sebeobětovat a do pláště celá léta zahaloval své přátele, aby je ochránil, nebo ji využíval, aby pomohl někomu v nesnázích. Samozřejmě ho ale použil i grošťárnám na hradě. Pokud se někomu podaří ovládnout všechny relikvie, stane se pánem smrti. Ale opravdový pán před smrtí neutíká. Ví, že musí přijít. Doufám, že se vám dnešní vysílání Potrovy hodinky líbilo a pokud ano, tak budu velmi rád, pokud tady zanecháte like a odběr. Na závěr mám pro vás ještě jednu drobnou zprávu.
Rozhodl jsem se tomuto kanálu zřídit Patreon, respektive předělat starý Patreon, který jsem dlouhé roky pro svůj hlavní kanál nevyužíval, a tady si myslím, že by to bylo příhodnější. Samozřejmě jsem nastavil různé odměny, které byste za určitou částku dostali. Jsou tam nějaké cíle, které když se splní, tak samozřejmě by tenhle kanál mohl růst dál, mohl bych se mu daleko více věnovat, ale je to zatím jen takový pokus, pokud byste mě chtěli nějakým způsobem podpořit. To už bude definitivně všechno a já doufám, že se uvidíme u nějakého příštího dílu Potrovy hodinky nebo u nějakého jiného videa na tomto kanále.